Dobrý den, já Irena Kolárová a tady kolega Radek Vejmelka. Bychom vás velmi rádi pozvali na naše školení, které připravujeme pro e-právo a které budeme přednášet ohledně odpovědnosti členů statutárního orgánu v kontextu aktuální judikatury. A co se od nás dozvíte? Dozvíte se, na co si dát pozor při výkonu funkce, co vás může stát peníze, co vás může dostat do vězení a jak případně postupovat, aby se vám to nestalo. Budeme se na vás velmi těšit.